Vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Opět pokračujeme v indickém náboženství. A dneska to bude trošku kratší, doufám. Protože budeme brát Upanishady. Já už jsem o nich jedno video točil, které je spíš takové zábavné a hodně kritické. Takže pokud chcete vědět třeba o tom, jak Upanishady naprosto jako bez jakýchkoliv ostychů legitimizují a ospravedlňují a vlastně nabádají k násilnému znásilňování žen, tak se podívejte na to video, protože dneska o tom mluvit nebudu. To, co chci dneska vlastně řešit, je pokračování předchozích videí. Máme tři videa. Úvodní, pak přechod od brahmanismu k hinduismu a boha Indru. Dneska chci jít na další božstvo. Bude to bůh Brahma. A já se o něm zmíním jakože jenom tak drobítek, protože ještě o něm budu mluvit i v budoucnu. Ale vlastně to, co dneska chci vysvětlit a přečíst také z Upanishad, jsou dva termíny. Na jedné straně budeme mít boha Brahmu a na druhé straně budeme mít věčné Brahma. Což může znít podobně, protože v tom prvním pádu je to Brahma a Brahma. A až na to, že to je prostě úplně něco rádoby jiného. Ta vnitřní spojitost určitá tam je, protože dá se říct, že bůh Brahma je personifikací a stělesněním těch ideí, které ve filozofické podobě nacházíme jako Brahma. Co to je to Brahma? No v podstatě je to název pro panteistický vesmír. Neboli veškerou existenci, včetně živé hmoty, která je nadaná nějakým společným duchem. Jaký ten kosmický bůh, nebo jak bychom to nazvali. A podstatě na tom Brahmanu je, že on má odraz v každém z nás. A to je něco, co se nazývá Atman. Atman, dalo by se říct, je prostě ta naše božská duše. Neboli určitá vnitřní část v nás, která poukazuje na to, že pocházíme z toho stejného vlastně zdroje. Jednotlivé indické proudy se vlastně staví rozdělným způsobem k tomu, co teda s tím Atmanem dělat. Většinou se snaží, aby Atman se opět spojilo s tím Brahmanem, nebo Brahmou, Brahmem, prostě s tím věčným Brahma. A to vlastně bráno jako spása, jako návrat k Bohu. Ačkoliv ono by to na té jako panteistické, zvlášť na té monistické úrovně vlastně způsobilo rozplynutí v tom Brahma. Což znamená zánik naší identity. A to je určitý, řekněme, východní pohled, který nacházíme velice často, který je velice antiindividualistický. Protože vlastně ta východní náboženství dost často vám budou ve své filozofii říkat, že to, co vy vnímáte jako sebe sama, jako to já, to ego, že to teda nejenom, že je jako falešný, je to prostě nějaká jako pozdější výtvora a tak dál, ale že prostě je to celý špatně. A že vlastně to dobré na vás, ten Atman, ta božská část, jejím vlastně jediným smyslem, skoro dá se říct, je zase návrat k tomu stejnému. Což podle mého vůbec nedává smysl, protože pokud zase to pozbude všech těch kvalit a vlastně zkušeností nalezených, tak tam není žádný smysl v návratu. Pokud nebylo už samotné oddělení vlastně tou prvotní chybou. A z podobného principu, právě tohodle oddělení, ke kterému ze nějakého špatného důvodu došlo, z toho vycházejí třeba dost často gnostické sekty, nebo gnostická hnutí ve Středomoří. Okolo našeho letopočtu vznikaly 3 století před a 3 století po, které byly výrazně ovlivněny východním myšlením a vlastně propracovali to víc takovým, řekněme, západním, skoro až do křesťanským ražením prostě daným způsobem. A ta myšlenka je prostě jednoduchá. Jo, prostě na počátku z nějakého důvodu, něco jako pád Adama a Evy, tak prostě došlo k oddělení nás. My jsme prostě byli asi nějaký součástky té jedné vesmírné krásné polívky jménem Brahma, který prostě ale chtěli jít za hranice. A tím, jak vstupovali, gnostici by to krásně obsahovali těmi jednotlivými nebesama, jak jsme vstupovali do hmoty a stávali se čím dál tím víc hmotnější z toho duchovního Brahma, tak vlastně jsme nakonec dopadli tak, jak jsme, jakože jsme nějaké fyzické bytosti, které to mají ukryté v sobě. A jsme vlastně jako úplně v píči. A vlastně naším jediným cílem z tohohle pohledu je zase se dostat zpátky. Což je zvláštní právě v hinduismu, který je velice jako jinak materialistický a jako příznivý k materiálnímu světu, tak je to vlastně velice antimaterialistický. Je to proti nám, proti naší individualitě a proti jako životě na zemi, který z tohohle hlediska nemá žádný smysl. Já vím, že je hodně těžký najít nějaký smysl v životě. Ale pokusím se i nabídnout takovou jako stranou věc a to, že ten základní koncept podle mého,
který si můžete i vlastně zjistit a je to fakt docela dobrý a zajímavý bádání. Ten koncept Brahma a toho Atmanu, který je v nás, to najdeme ve všech náboženstvích, jo, prostě i takový to, spousta křesťanů to tak vlastně chápe. Oni řeknou, že jsou křesťani, vyznávají Ježíše a takovýhle věci, ale vlastně Ježíš je pro ně něco jako Krishna a v podstatě chápou, jako, že Bůh je jenom, nechápou ho prostě jako postavičku, která vydala Bibli, ale prostě chápou to jako toho vesmírného Boha. Což by ti lidé asi měli trošku jako přehodnotit svoji nálepku, kterou si dávají, ale to je prostě jako jejich problém. Každopádně ta základní myšlenka není špatná. Jo, toho, že je v nás něco, co je vlastně součástí toho vesmíru. A já si myslím, že ale je nutné jít právě tím materialistickým směrem a ne tím duchovním. Protože duchovní směr, jak vidíme, vede jako zpátky zase k zániku a to je vlastně jako k ničemu. Že? Teoreticky, kdyby celá země vybuchla atomovkama, tak jako máme vyřešeno. Ha, ha, ha. Ale to není ten smysl. Že? A naopak, když se podíváme na naše tělo, já jsem poslouchal když je nějaký podcast úplně od skvělého profesora, co studoval vesmír a on popisoval, že vlastně i naše tělo obsahuje nějaké prvky, které nevznikly v naší části sluneční soustavy a vznikly při výbuchu nějakých supernov prostě kdysi dávno, kdesi daleko. A když si to představíte v takovém jako slova smyslu, že vlastně vy v sobě máte kousky vesmíru úplně vzdáleného, jako strašlivě daleko, že si to ani neumíme představit, tak to trošku dává smysl. A pak když se podíváme na samotnou Zemi a genetický kód, který tady je, tak opět vidíme naši příbuznost se vším, co je živé. A to je podle mě ten správný jako postup, jak vlastně hledat Atmana Brahmu. Upanishady, jak jsem povídal v minulých dílech a jak se vlastně všude dočtete, mají být vlastně takovou filozofičtější verzí véd. A upanishadisti na to koukají vlastně způsobem, že jakože védy obsahují nižší vědění, to jsou ty rituály a ty jako konkrétní věci, ale upanishady přináší to vyšší vědění, které je mnohem důležitější. No, tyhle ty prvky v té knize jsou. Ale prosím vás, jestli ji budete číst, tak opravdu nečekejte, že to bude nějaká příjemná kniha typu Moc přítomného okamžiku od Eckharta Tolleho, kterou bych doporučil v tomhletom ohledu s podobnou filozofií mnohem více. Mnohem srozumitelnější. A vlastně je to stejně, upanishady jsou hrozně plný rituálu a prostě fakt šílenosti občas. A hlavně takových jako mystických prostě nesmyslů, který najdete třeba v kabalistických spisech, prostě jenom tak jako teoretizování o ničem. Když to tak řeknu. A nevím, to je není žádný útok proti kabale, ale prostě občas to tak jako dopadá v těch nesmyslech. A to jsou i ty gnostický, když se přečtete nějaký gnostický spekulace, kde oni vypočítávají, jak přesně vypadají jednotlivý nebe, který nás oddělují od jako těch hlavních nebí a prostě popisují je úplně prostě nesmysly. Jo. Ta kniha popisuje také, kromě jiného, něco o Brahmovi, právě o tom bohu. Brahma je vlastně stvořitelský bůh z té trojice těch nových hinduistických bohů, oproti těm starým brahmánským, který jsme brali jako Indra a ty přírodní bohové, tak vlastně on má kosmické záležitosti. On je stvořitel. Paradoxní u Brahmy je, že ho skoro nikdo neuctívá a nemá skoro žádný chrámy oproti Višnuovi a Šivovi. Což může být trošku udivující, ale opět. Feuerbach by to vysvětlil úplně krásně. Ten stvořitelský bůh jako jasný. My máme pocit, jako že bychom mu měli být vděční a tak dál, a to určitě jo. Ale to není proč náboženství vzniklo. To je jenom za co se náboženství maskuje. Nějaká jako morálka a takovýhle věci. Ve skutečnosti ten původ náboženství bývá velice jednoduchý. A vlastně uctívání někoho z těch bohů, který už něco udělal, jakože stvořil svět, vlastně v tomhletom praktickém slova smyslu nedává smysl. Protože náboženství je vždycky řízený naší vůli a chtěním vlastně nějakým způsobem změnit realitu. A proto má smysl vlastně jenom prosit se před tím ničitelem, aby nás ještě nezničil a ochránil nás před zničením před ostatníma, Šivuku. A nebo uctívat udržovatele, který dál udržuje život a prostě náš krásný život a všechny tyhle ty prostě úžasné věci. Takže Brahma prostě trošku ostrouhal. A je to smutný, ale vlastně to není tak smutný, protože Brahma nemá úplně nějaký jako extra osobnosti. On má 4 hlavy, je červený, to je jako jak ho vidíte, ale vlastně on v příbězích vždycky vystupuje, a to už jsem říkal minule, vlastně jenom způsobem, že jako rádce bohu. On je takový trošku Deus Otiosus, jak se to nazývá, prostě takový ten vzdálený jako bůh, který stvoří vesmír a pak jako čau. Deistický bůh by to nazvali možná v Evropě lidé jako Voltaire. A připomíná třeba trošku mezopotámského Anua, poté co Anu odletí vlastně jako na nějaký mimozemský lodi pryč ze země, tak prostě bohové vždycky
za tuhle těma figurama chodí, když neví, co dělat. Prostě na zemi se snaží vyřešit nějaký problém, neví. Tak použijou Stargate, odletí někam k tomuhle hlavnímu bohu, který si prostě sedí v síních věčnosti jako nějaký rá a poradím. Já vždycky jim řeknem, no zkuste tamhle toho. Nikdy jim to jako neudělá sám. To je na něm docela zábavný. Vždycky jim ale poradí, jako kam přibližně jít. Což je dobrý. Je to trošku odlišná dynamika, třeba to mě jenom tak napadlo úplně jako odskok. Od severské mytologie, kde Odin, jakkoliv by taky asi byl schopný dávat rady, protože neskonale moudrej, tak naopak v těch příbězích hlavních je tím, kdo hledá tu odpověď a musí chodit za osobama, které vlastně jsou velice nízké. Jako třeba za nějakýma mrtvýma čarodějnicema a podobné věci. Kolikrát za svýma nepřátelema v podstatě. A to si myslím, že je mnohem upřímnější dynamika toho, jaký život reálně je. Jako ta představa klasická, že ho, nevíme si rady, je, tak jdeme za hlavním bohem, on nám poradí. To většinou bývá v náboženství taková klička, kterou tam prostě dávají spisovatelé a kněžské vrstvy, když chtějí introdusovat našeho nějakého nového boha. Takže když chtějí pohanit Indru a povýšit Šivu, tak si vymyslí jakovýhle příběh. Jo. A vlastně ten Brahma, ten tam slouží jenom jako takový odrážítko. Reálný život takovýhle není, ten je naopak takový, jako právě zažívá Odin ve svých příbězích. No, na začátku Upanishady jsou dvě takové verze stvoření. Dvě různé. Obě mají trošku filozofický nádech, obě jsou zabarvený a zkažený, řekl bych, až úplně prostě nesmyslnýma ritualistickýma popisama, který prostě pochopíte, až uvidíte tuhle tu šílenost Upanishadu, až si někdy přečtete. A vlastně není to taky zvláštní, že tady jsou dva popisy, ono jich je tam teda víc, jako je to několikrát, ale tohle to jsou takový ty dva nejdůležitější pohledy na to celé, které vlastně v té naší otázce hrajou docela důležitou roli. A ono, víte, že i v Bibli jsou vlastně dva příběhy stvoření, dá se říct, třeba lidí a podobně, takže ono to trošku dává smysl. Přečtu první, jo, tu část. Na počátku nebylo vůbec nic. Bylo to pokryto jedině smrtí, hladem, neboť hlad je smrt. Potom si smrt pomyslela, kéž jsem obdařena tělem. No a teď tady jsou nějaké obřadní recitace, bla, bla, bla. A teď se zrodila z vody. Zatoužila. Teď ta bytost. Kéž se mi narodí druhé tělo. A pak svojí myslí souložil s řečí, podobně jako smrt s hladem. A prostě tady je prostě vznikla řeč. Ono to zní hrozně zvláštně, jo. Já vám přečtu teda tu celou pasáž, abyste viděli, že vás jako se snažím nezavádět nikam, ale zjednodušit vám to. Zatoužil. Kéž se mi narodí druhé tělo. Myslí souložil pak s řečí, smrt s hladem. Co bylo semenem, stalo se rokem. Neboť rok předtím nebyl. Nosil ho po stejnou dobu, jako trvá rok, a po té době ho porodil. A když se porodil, otevřel do široka tlamu. On vykřikl bhán a z toho vznikla řeč. No. A viděl, jestli ho zabijí, zmenším svou zásobu potravy. I stvořil s tou řečí a s tím tělem toto všechno, co tu je. Ono to nedává moc smysl, když to takhle čteme, ale v podstatě se tady snaží říct, že na počátku bylo nějaké vědomí, to prvotní vědomí. Té smrti a v tom hladu, které řeklo, kéž mám tělo. A později vlastně, ona tam jsou jako dvě ty těla, jo, to vlastně nedává úplně takovou logiku, ale to důležité je, že vlastně to, co si stvořil, ta vesmírná mysl, co si stvořila, bylo fyzické tělo neboli ten fyzický vesmír. A proto my tady existujeme, proto vlastně tohle všechno je. My jsme vlastně jenom jedna z takových jako nižších frekvenčních vln toho velkého Brahma. Když bych to tak nějak měl popsat. No, tady prostě pak říká samý takový jako zvláštní věci. To vám asi už nebudu dál číst, protože to opravdu je hodně ritualistické a vlastně netýká se to našeho tématu. Ale je tady teďka ta druhá verze stvoření, kterou mám radši. Na počátku bylo jen pouhé já, jež mělo podobu osoby. Rozhlédl se a neviděl nic než sebe. Řekl nejprve, já jsem. A z toho vzniklo slovo já. To je vlastně jako Descartes. Prostě první uvědomění vědomí je já jsem. To je prostě jako myšlenka. Bál se. Proto se ten, kdo je sám, bojí.
Potom si ale pomyslel, proč se bojím, když kromě mě nic není. Na to jeho strach zmizel. A proč by se také bál? Vždyť strach bývá z druhého. To je úplně jako dokonalá pasáž. Ono to vlastně celé je taková duchovní psychologie. Hodně mi to připomíná trošku to moc přítomného okamžiku. A myslím si, že třeba čtení takovýchhle pasáží, nejenom, že je suprový jako kvůli přemýšlení nad hinduismem a já nevím, nějakým duchovném, ale opravdu nás může i třeba navíc na spoustu věcí, jako konkrétně se strachem, panický ataky a podobně. A nebo samota, když se cítíme prostě sami. A vlastně na to odpovídá. Proč se bojím, když kromě mě nic není? Jenomže vůbec mu však nebylo veselo. Byl sám, že jo? Proto tomu, kdo je sám, nebývá veselo. Zatoužil po druhém. Nabyl takové velikosti jako muž a žena v těsném obětí. Rozdělil sebe sama ve dví, tak vznikl manžel a manželka. Jo, on vlastně proto, aby měl nějakou společnici nebo někoho druhého, tak se vlastně sám rozdělí. Udělá ze sebe, dá se říct, blížence nebo dvojče. To je opět něco, co zapadá do takové jako filozofie dualistické a představy a nevím čeho všeho. Jenomže vlastně zároveň je to filozofické uchopení určitého starého příběhu, kdy si Brahma stvoří svoji manželku alias dceru. Protože, nebo takhle, a prostě tenhle ten příběh je později použit proti Brahmovi, aby se ukázalo, jako že vlastně udělal něco jako divného, něco špatného. Ono to má jako více bohů tam. Tak, vznikl manžel a manželka. Tady jako je to napsané jenom, že manžel a manželka. Každý z nás má jen polovina celku, říkával. A proto bylo toto prázdné místo naplněno ženou. Obcoval s ní a tak se zrodili lidé. Lidé pochází z Boha. Jenomže ona si pomyslela, jak to, že se mnou obcuje, když mě stvořil ze sebe sama? Neboli ona vlastně říká to, co později byly některé námitky proti Brahmovi, které se ho snažily jako taky odstrčit do pozadí, stejně jako jsme podobné námitky jako z nemorality obvinění viděli u Indry v minulém díle. Tak vlastně oni řekli, hele, tak když on jí zrodil ze sebe, tak to je jeho dcera. A on obcuje se svojí dcerou. No a přicházejí různý mytologický souboje, kdy prostě jakože prostě obvinují, něco mu vezmu a tak dále, tak dále. Není to důležité, ale prostě tenhle ten příběh je hrozně důležitý pro ně. Stala se krávou, on pak bíkem. Obcoval s ní, tak se zrodil skot. Stala se klisnou. No ona prostě se snaží utíct, vždycky se přeměňuje a tím vlastně vzniknou všichni živí tvorové na světě. Což je jako, taky jenom taková jako absurdní metafora. Věděl, a tím to končí, já jsem stvoření, protože já jsem stvořil toto všechno. Tak se stal stvořením. Kdo toto pozná, je v tomto jeho stvoření. A to je vlastně ta závěrečná část. Vidíte, že to nebylo úplně jako logicky popsáno, nebo jako nějak jako skvěle. Ale v podstatě tím chtěli říct, že celý vesmír pochází z Boha. I my jsme vlastně součástí jeho dětí, který vznikly z něj a z druhé části jeho samého, která se osamostatnila. A tady vlastně vidíme opět tu psychologii vlastně toho, co jsem říkal na začátku, toho, že z Brahma se oddělují jednotlivá vědomí a vznikají vlastně samostatné osoby, které najednou, podobně jako tato dívka, říkají, počkej, já jsem někdo samotný, jako já jsem někdo jiný. A tak co jsem, já jsem jeho dítě a proč mě šuká? A jako s tím šukáním to úplně není, protože nás většinou Bůh jako nešuká, pokud nejsme Pana Marie. Ale stejně se nám jako může dít něco podobného, neboli to, že vlastně se vznikli jsme tady, jako narodíte se a vy ani si to jako neuvědomíte, že jo, prostě takhle vyšoupne vás to do světa. A teprve v průběhu toho života zpětně přemýšlíte vlastně, kdo jste a co jste a proč tady jste. Což je na tom trošku to zábavné. A ona vlastně si taky klade tu otázku. Utíká před Bohem a Bůh ji prostě prcá kdekoliv jiná jiné. Takhle se možná v životě cítíte taky. Prostě nevíte, kam patříte, nevíte, co jste, proč jste a Bůh vás ještě zezadu prcá. Prostě nepříjemný život. Ale on, a to je důležité, to dělá z lásky. No. Tady je prostě pak spoustu dalších pasáží. Já jsem si tady ještě vybral jako dvě, abyste viděli, jak třeba celá ta kniha je vlastně filozofickou spekulací na téma Brahma a Atman. A je to někdy až tak strašně otravný, že to je otravný. Já vám prostě zkusím přečíst, jo. Tak. Na to jim řekl. Úplně jiná část prostě stýkně, jo. Vy věru, kteří znáte tohoto átmána společného všem, každý jinak, jíte potravu.
Kdo však uctívá takto tohoto Atmana společného všem jako coul velkého, jako přesahujícího všechno míru, ten jí potravu ve všech světech, ve všech bytostech a ve všech já. Jo. To je na závěr tady části, kdy se prostě on tady, vždycky ten jako chytrej, kdo prostě vždycky jako jim nakonec odpoví, to jsou ty filozofické dialogy, tak se ptá, koho uctíváš jako Atmana? Prostě co je ta reálná božská část? A někdo tady řekne nebe. Ten další řekne slunce. Ten další řekne vítr. Jo, a to vidíme vlastně ty jednotlivý bohy, kteří hráli v té staré, v tom brahmanismu původním velkou roli. Jo? Bohové nebe, bohové slunce, bohové vzduchu, jako Indra. Další tady uctívá prostor. To už je chytřejší. Další vodu, jako zdroj všeho života. A poslední celou zemi. To se mi docela líbí, materialista. Prostě říká, tak tahle země nás stvořila. No ale Tutan jim na to řekne, ne, vlastně musíte jít ještě vejš, je to vlastně celý vesmír. Jo. A opět, může to být materialisticky chápaný vesmír, nebo to může být opět taková ta duchovní spekulace, jakože wow, úplně kašlete na zemi, prostě hlavně nějaký duchovní nesmysl tady nahoře. No ještě vám tady přečtu třeba další větu, která opět popisuje Atman slovy, který vlastně vy těžko pochopíte. Onoho Atmana, společného všem, to je to naše duše božská, všem hlavně jasně září. Oči mají podobu všeho. Dech přichází z různých stran. Trup je hojný. Měchýř je bohatství. Nohy země. Svatá ohrada žaludek. Posvátná tráva chlupy. Oheň karpatia. Srdce. Oheň je mysl. A oheň je ústa. A tady opět to je takový to klasický, co najdeme fakt v nejprimitivnějších mýtech. Každá část světa je vlastně část těla toho velkého boha. Jo, jako to vidíte i v severské mytologii. Prostě nevím, co to tam je. Mozek jsou mraky, nebo obočí, je něco, obloha, prostě vždycky se to takhle jako nějak rozdělí, prostě je to představa nějaký původní bytosti, kde vlastně všechno je jenom její součást, krev, její moře, nebo prostě její moč, nebo já nevím, jsme její blechy, jako v Číně, v čínské mytologii a podobně, prostě takovýhle věc. No, vidíte, že to prostě úplně pochopitelný není. Oni by to mohli napsat pochopitelně, ale na co by se snažili, když to můžou jako zahalit spoustu slovíčkama, aby to vypadalo složitě a rozuměli tomu jenom nějaký ty brahmáni, kteří v té knize stejný, jedný a ty samý, kde se baví o filozofii, mají vlastně povoleno znásilňovat ženy, kdykoliv chtějí. No, přečtu vám ještě jednu část o Brahma, která je podobně nepochopitelná. I poznal, že Brahma je životní dech. Neboť právě ze životního dechu se rodí tyto bytosti. Životním dechem živoucí tvorové žijí, k němu směřují a do něho vstupují. Když toto poznal, řekl opět otci Varunovi, pouč mě vznešený, o Brahma. On mu odpověděl, poznej Brahma a vzkezí. Askeze je Brahma. I prováděl askezi, a když provedl askezi, poznal, že Brahma je mysl. Neboť právě díky mysli se rodí tyto bytosti. Dík mysli živoucí tvorové žijí, k ní směřují a do ní vstupují. Když toto poznal, řekl opět otci Varunovi, pouč mě vznešený o Brahma. On mu odvětil, poznej Brahma askezí, askeze je Brahma. I prováděl askezi, a když provedl askezi, poznal, že Brahma je poznání. No a takhle to furt jde, a pak pozná, že to je blaženost a takovýhle prostě věci. Je celý to založený na tom, že prostě Brahma poznáš askezí, protože Brahma je askeze. Vlastně je to vaše, no a opět, já to nechci úplně jako tolik kritizovat, ale v podstatě askezí, která nemusí být jenom tělesná, ale může být po všech možných stránkách, se vlastně nějakým způsobem odpoutáváte od sebe samých, stavíte se do negace proti sobě samému částečně a to vlastně vám no, může pomoct pochopit jako duchovní věci údajně. Já si myslím prostě, že to je logický, když se podíváte i lidi, co se postí jo, hodně dlouho a dělají takovýhle ty umrtvování a askezi. Vy pochopitelně pak jste v trošku jiném stavu mysli. Když moc nespíte, skoro nic nejíte, děláte nějakou divnou věc, stojíte na jedné noze furt, nebo si říkáte furt jednu slabiku dokola, tak za chvilku jste jako trošku mešuge, že jo? No tak pochopitelně běžné věci, jako co si vezmu na sebe, jak si vyčistím zuby a podobně, už jako neřešíte, protože prostě jako nějaký ty brahmáni, co tam stojí na té jedné noze celý život, prostě kadíte pod sebe a vám to někdo uklidí. Prostě fantastický pohled, protože přece Brahma, prostě já jsem Atman a nějaký výkaly mě nezajímají. A to je prostě ta stinná stránka trošku toho celého. Já si myslím, že i tohleto, jak to jako pozitivně přeformulovat, to, že Brahma je askeze a že to vlastně tím poznáte. To důležité na tom je, že oni tvrdí, že to askezi vlastně se vydostává tak nějakému tomu názoru a vlastně opět je to nějaký jako filozofický
dialog, byste věděli, že se to opakuje a on vždycky dělá, přijde na další krok a další krok a další krok. A to je velice jako populární v hinduistické literatuře, ale jako všeobecně ve světových náboženstvích. Že prostě postupně vy získáváte další a další poznání toho, co je to vlastně ten Bůh, ten Brahma. A ono tam záměrně nepoužívají to slovo Bůh, protože Bůh přesně jako u nás má tendenci si člověk myslet prostě nějaká postavička tady. Jo, prostě srazím vás na zem, stvořím vás, ovládám vás, tady vám dám pravidla, tady máte Bibli. A v hinduismu tam jich máte spoustu těch bohů, že jo. Takže proto vlastně, pro toho panteistického boha, pro ten celý živý vesmír, jehož jsme součástí, byl použit termín Brahma. No, můžete si zkusit přečíst Upanishady, já si myslím, že je to určitě dobrý jako z odborného hlediska, ale pokud chcete těm věcem jako trošku spíš rozumět, tak si fakt přečtěte někoho, kdo to převypravuje. Protože tahle kniha prostě není moc pochopitelná. Doufám, že vás tohleto video bavilo, že jste trošku pochopili rozdíl mezi Brahma a Atmanem. A těším se na vás zase příště. Určitě mi napište do komentářů, jakým způsobem vy těm termínům rozumíte. A zda třeba máte nějakou jinou pozitivní zkušenost s Upanishadami.